Děti z Dolního Benešova se každoročně těší na pohádkovou stezku, která nechyběla ani v letošním kulturním kalendáři. Letos máme změnu, chodili jsme kolem rybníka, letos jdeme jenom kousíček kolem rybníka a končíme na zámku. Organizátoři si letos připravili 5 zajímavých stanovišť, kde si děti vyzkoušeli chůzi na chůdách, ale museli spojovat také obrázky, a to do dvojic na základě jejich věcné souvislosti. Máme hezkou kartičku, na kterou dostanou razítečko a v cíli dostanou za každou disciplínu, kterou udělají, dostanou odměnu. Sladkou i slanou, ať mají radost děti. Mezi tím, co se malí soutěžící snažili, rodiče se mohli kochat krásnou přírodou okolo místního rybníka. Účast je taky velká, takže jsme spokojení a doufáme, že budou i děti spokojení. Paráda, je to dobrý nápad. Děti si to užijou, dobrý je to. Tak je to určitě hezký nápad pro děti, dobré soutěže, vidí ty rozdíly té doby dnešní a minulé. To velmi hezké. Myslím, že to je taková zábavná forma, tak jako tak, kdyby třeba nechtěli jít, tak to je aspoň baví, že si něco tady užijou, jo, a to je to moc pěkné. Konečně něco pěkného pro děti udělané a moc jim fandím těm lidem, jsou úplně šikovní a super. No, určitě se nám líbí, všechny akce pro děti jsou fajn. Jo? Líbí se ti tady? Jo. Nejtěžší pro mě byla chodit po těch tyčích. Nejlepší byla ta první disciplína. A to bylo u rybníka, kde to začalo. Zatím nám přišlo asi 120 dětí a máme ještě hodinu do konce. Není to jednoduché takovéto akce zorganizovat. A konečně vyšlo počasí, takže můžeme být všichni spokojení. Cílem byl také letos zámecký areál, kde mohli všichni společně posedět nad něčím dobrým. Agentura Tomino dělá pro děti zábavu dvouhodinovou, potom je tam diskotéka pro děti, k jídlu máme hranolečky, párečky, pro tatínky pivečko, pro maminky vínečko. Je to vidět, že rodiče se věnují dětem, je to dobře, děti se mohou si zhlédnout okolí našeho města. To znamená poznat místa, o kterých ještě někteří ani neslyšeli. Třeba dneska jsme se dověděli, že spousta lidí neví, kde jsou stavidla, takže se aspoň podívají, kde stavidla najdou. A za tady tohle, že se rodiče dětem věnují, tak samozřejmě jim patří velký dík. Z Dolního Benešova Markéta Aníková.